Všichni, vítám vás u dalšího dílu Jdeme žrát a dneska to bude díl, který jste si hodně přáli. Dneska se podíváme do Burger Kingu. A udělal jsem tam takový trošku větší nákup. Objednal jsem si tam různý dobrůdky. Pojďme se podívat, co tu všechno máme. Objednal jsem několik burgerů, nějaký kuře, nějaký hamburgery, nějaký cheeseburger a nějaký přílohy taky, protože v Burger Kingu mají třeba cibulový kroužky, což třeba v Mekáči, jestli se nemýlím, ale normálně to tam nemývají teda. Tak vidíte, že je to opravdu hodně jídla a pojďme se na to na všechno podívat po pořadě. A nejdřív se podíváme na slavný sandwich z Burger Kingu na Hooper. Hooper samotný stojí 75 korun, je to taková obdoba Big Macu z McDonaldu a měl by vážit 274 gramů. Docela se mi líbí, jak to balej, jestli se podíváte, tak to je skutečně jako pěkně zabalený. Tak, takhle krásně vypadá. Vypadá ten burger. Pojďme si ho nejdřív zvážit a pak se na něj podíváme zblízka. Měl by mít 274 gramů a má 278. Ideální. A pojďme se na něj podívat trošku blíž. Tady vidíte, že jsou tu rajčátka krásně. Nějaký zelí, omáčka nahoře. Tady je masíčko. A to je asi tak všechno. Tak, jdeme ochutnat. Okurčička tam je. Popravdě řeknu, možná mě zabijete, ale myslím si, že maso, který je v Burger Kingu, je takový jako trošku víc se to podobá skutečnému masu než třeba v Mekáči. Tak když se podíváte, takhle vypadá. A skutečně chuťově je na tom trošku líp než Big Mac. Jako když tohle to porovnáte s nějakým steakem, tak samozřejmě jako tohle to prohrává. Ale v porovnání s Mekáčem je to trošku takový přijatelnější. Kdybych to měl hodnotit, tak bych tomu dal tak 7 bodů z 10, protože je to takový svěží, je to příjemný a docela se z toho člověk nají. Tady vidíte, že je tady fakt dost zeleniny, na rozdíl třeba od Mekáče, tady fakt dost čerstvý zeleniny, což je dobrý. Jako další to máme crispy chicken, což je vlastně burger s kuřecím masem. Je taky pěkně zabalený. Tady vidíme, že omáčku nám dali trošku jinam, než měli. Pojďme si ho zvážit. Měl by mít 183 gramů a stojí, samotný ten burger stojí 69 korun. Tak, 183 gramy minus, ale 3 gramy je nic, takže v pohodě. Tak, pojďme se podívat dovnitř. Zase to mají dost toho salátu, a kousek rajčete a vlastně docela zajímavě tady vypadá ten kousek masa, protože jestli se nemýlim, tak je obalený, to jsou normálně cornflakes, to jsou ty kukuřiční lupinky, no nevím no, a dole je to přilepený omáčkou nebo možná sýr to je. Jdeme to ochutnat, je to takový malinký docela, jestli se podívat, já jsem se teď upatlal teda. Ale je to docela malinký. Pojďme to ochutnat. Opravdu jsem to moc nepochopil. Jako tohle nevím. Tenhle jsem mě docela zklamal, protože se podívejte, dvakrát jsem si kous a půlka je pryč. Takže
Vůbec není cítit to kuře, necítím, že jim prostě kuře. Jsou tam hodně cítit ty lupinky, nebo prostě ten obal, to v čem je obalený to maso, ale to maso tam necítím. A popravdě za 70 korun se s toho vůbec nenajím. Takže tohle z toho ode mě dostává možná tak, nevím, 4 z 10. Tak, ale nevadí, jdeme dál. Tak, dál tu máme obyčejný cheeseburger, který v Burger Kingu stojí 29 korun. Měl by vážit správně 122 gramů. Půjdem si ho pěkně svážit. A má 112 gramů. No jo, no, co se dá dělat. Pojďme to ochutnat. Hned tam cítím okurku, do který jsem si kousl. A tady vidíte kousek masa. Pak je tam prostě sýr, nějaký ketchup, okurka a to je všechno. A přitom jestli, nevím jestli to vidíte, a ten kousíček masa, ten je úplně uboze tenkej. Tady se podívejte. Nevím, no. Tady z toho jsem trošku taky zklamaný. Ta houska bych řekl, že není tak dobrá jako v Mekáči, protože v McDonaldu tam ty housky jsou jako fakt parádní, to musíte přiznat. Ty jsou prostě takový krásně sladký, ale tady je to prostě takové jako taková obyčejná houska, no a není tam sejtit ten malinký kousek masa, nebo co to je. Každopádně, a ještě ty omáčky by tam asi mohlo být víc, nevím. Je to takový prostě suchý, je to takový voničem. Teď to ode mě dostává taky bohužel 5 z 10. A jako poslední tu máme hamburger. Hamburger v Burger Kingu stojí 20 korun, což je docela pěkná cena na hambáč. Měl by mít 110 gramů. Podíváme se, jestli nás zase trošku nevošidili, jako u toho cheeseburgeru. A má 101 gramů. Takže vlastně nás ošidili o 9 gramů i tady. A hambáč je úplně jednoduchý. Teď se podívejte, normálně houska, kousíček masa. A tady vidíme dva kousky slaný okurky, ketchup a nějaká hořčice. Takže u Burger Kingu je takový docela zajímavý, jestli se podíváte pozorně, tak tady vidíte ty proužky, což vlastně naznačuje, že oni to všechno grillujou na takovým grillu a že tohle je jako fakt skutečný maso. Což jako podle struktury bych nevím, jako je zajímavý, když se podíváme, tak tady jsou vlastně takový kousíčky nějaký přilepený. No a radši to nebudem rozpitvávat, jinak prostě na to nebudu mít chuť a musím to ochutnat a říct vám, jak to chutná. A víte, že je zajímavý, že ten hambáč má lepší chuť než ten cheeseburger? Je to vůbec možný? Je to furt suchý. Furt tam chybí asi trošku víc omáčky nebo možná nějaký trošku šťavnatější maso, ale dávám tomu 7 z 10. Není to špatný. Tak přátelé, tohle to byly burgery z Burger Kingu a pojďme se ještě podívat na další zajímavost. To jsou přílohy. Tady jsou cibulové kroužky, mělo by jich tu být 6 a stojí 35 korun. Vážit by měly 90 gramů. Pojďme se je taky zvážit, když už jsme u toho. Tak počkat. 68 gramů, přátelé, takže jako tohle je docela o jednu třetinu mě ošidili, chápete to? No, já to nechápu. To je smůla. Pojďme si zvážit hranolky rovnou, ať to máme všechno z krku, s tou váhou. Hranolky, tohle jsou střední hranolky, stojí 35 korun, mělo by tady být 116 gramů a hranolek je tady víc, je tu 136 gramů hranolek. Takže hranolku tam dali trošku víc, ale o ty cibulový kroužky mě ošidili. Aspoň je jich tu 6, no, když jsou asi menší, než by měly být. Pojďme se podívat zblízka, co to je. To jsou vlastně takový kroužky cibule, které jsou obalený v těstičku a jsou docela dobrý. Docela příjemně voněj. Hodně lidí zkouší tyhle ty cibulové kroužky udělat doma, ale ještě jsem popravdě neviděl žádný domácí recept, který by dopadl
dobře, aspoň vizuálně, nevím jak chuťově, ale vizuálně vypadají vždycky úplně strašně. A teď to vypadá vizuálně, vidíte pěkně, docela na ně mám chuť a hezký voněj a i takovou tu strukturu mají hrozně příjemnou, jsou takový jakože, vidím jak prostě jak jsou křupavoučký. Já je ochutnám. Jako jednoznačně cibulový kroužky jsou parádní v Burger Kingu, za to musím pochválit. Když teda šidějí na gramech, ale jsou jako fakt luxusní. Tohle je parádní. Cibulový kroužky ode mě dostávají 9 z 10, což je hodně dobře. A jako poslední tu máme hranolky. Tady se podívejte. Hranolky v Burger Kingu jsou, řekl bych, dost tenčí než v Mekáči, jsou i kratší. V Mekáči prostě občas se mi stává, že tam mám samý dlouhý prostě hranolky, protože oni používají nějaký jako asi jiný odrůdy brambor, co bych řekl já, jako like. Ale a jsou i světlejší dost. Jestli se podíváte na hranolky v Mekáči, tak jsou takový jako trošku žlutější. A trošku víc dozlatová než tady. A vidíte, že jsou takový jako... jsou měkčí. Každopádně bohužel, ty hranolky už jsou docela studený. Takže... jako je jasný, že tak dobrý nebudou. A jsou docela v pohodě. Tak za hranolky by si Burger King zasloužil podle mě 7 z 10. Nejsou špatný. Takže přátelé, tohle to byl další díl Jdeme žrát. Tentokrát to bylo zase trošku delší, snažil jsem se do toho dát co nejvíc. Doufám, že se vám ten díl líbil. Pokud ano, tak nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud se vám to líbilo hodně, tak dejte odběr, ať můžete sledovat další videa. Pokud máte nějaký zajímavý nápad, názor nebo cokoliv, tak mi to pište do komentářů. Nezapomeňte dát like na moji facebookovou stránku, tam klidně mi pište kdykoliv. Když mám čas, tak odpovídám. A doufám, že tohle video budete sdílet, že ho ukážete kamarádům, ať je nás brzy co nejvíc. A děkuji všem, kdo mě podporuje a těším se u dalšího dílu zase. Ahoj.